Krásný dobrý večer všem přeji. Vítám ženy, dívky, maminky, babičky a vítám taky muže. Děkuji, že jste taky přišli. Věřím, že vás můžeme inspirovat naším představením o cykličnosti ženy. A pro ty, kteří jsou možná překvapeni, že jak to, že tady sedíme a nezačíná představení, tak chceme vás nejdříve naladit na to téma, které máme pro vás v tom uměleckém stvárnění připravené. A to je diskuze právě na téma ženské cykličnosti. Tak nejdříve bych se představila já se jmenuji Katarína Zatovičová a hraju představení, ale Ivanka mě včera požádala ještě o další roli, a to roli moderátorky, protože jinak nám letos moderuje Veronika Paroulková, jako jméno. Takže mimořádně zaskakuji dneska a představím vám autorku projektu a samozřejmě naši milou hostku, Kateřinu Marešovou a její dceru. Tak krásný večer vám taky. A začnu Ivankou. Ivana je původně psycholožka a je autorka tohoto projektu The Same Self, které má teď nový název, a to Obnažena. A já jsem moc ráda, že můžu být součástí toho projektu, ale v každém případě já toho vím hodně teda. Ale vy zatím asi jste neměli některý prostor se podívat na naše krásné webové stránky, které Ivana dala dohromady, je tam úplně všechno. Ale stejně bych se tě ráda zeptala na začátek, co tě vedlo k tomu, aby si vymyslela takovýhle projekt a takové mimořádné multižánrové představení. Dobrý večer, děkuji za tuhle otázku, na kterou možná vždycky odpovím jinak podle toho, co se mi vybaví, protože to nemá úplně jeden nějaký konkrétní začátek, ale zhruba asi teď už to bude možná 8 let, kdy jsem se poprvé dostala nějak do kontaktu s ženami, které tu cykličnost nějak prožívaly. Pro mě to bylo úplně jako, že o čem to ty ženy mluví, vůbec jsem tomu nerozuměla, nějak jsem to u sebe nevnímala, spíš by to bylo protivné. Ale to bylo, jsem byla v Indii na takovém jako jogovém pobytu a ty ženy tam s tím jako hodně žily. A když něco tři týdny posloucháte, jakože a v matce chodím mezi lidi a v čarodějce uklízím a říkám, tak to teda nevím. Tak jsem to pak měla začala víc prozkoumávat skrz seminář Báry Zemanové na Korníkové. A tak nějak jsem to začala u sebe víc pozorovat, žít víc, jako si plánovat podle toho aktivity a hlavně víc jako přijímat to, že se to mění a pořád se to mění a prostě možná jste viděli ty nálepky, jsem nasraná a uklízím, takže ano, jednou za měsíc se tak prostě bude, že budu fakt nasraná a budu uklízet, teda uklízím častěji. Protože právě ta vzdušná akrobacie je něco, co mě hodně baví, naplňuje, tak jednou tak nějak mě docvakl ten jako impuls toho, že wow, tak když to jako já jsem o tom nevěděla, o té cykličnosti a pomohlo mi to, když jsem se tom začala zorientovat, tak chtěla bych tenhle inspirovat třeba i další, když se v tom nějak víc zorientovat, tak jsme to prostě dali do pohybu, do tance, do hudby a uvidíte to dneska. To bylo ale postupné, to bylo tak rychle, že si to řekla. Nejdříve jsi byla ty a tvoje vzdušná akrobacie, což je teda opravdu mimořádné. A vím, že jsi začala tvořit ty jednotlivé fáze cykličnosti, právě ty choreografie v tu dobu, když jsi byla v tom stavu. Jo, já jsem chtěla, aby opravdu v tom pohybu byla obtisknutá ta správná emoce, takže na to nešlo jít moc jinak, jako že to člověk nevymyslí, já jsem si vždycky počkala na tu fázi a v té fázi jsem šla do tělocvičně a nějak se to tam stalo. Tak si přizvala Fanny, která choreograficky režijně pomohla, pak si přemýšlela o tom,
že by to chtělo hudbu, takže přišla Míša Jančík. Ale já nebudu pokračovat dál, protože to bychom tady byli hodně dlouho. Tenhle ten příběh, jak jsme se dali společně dohromady, najdete na našich webovkách. Já bych spíšla k tomu, protože takovýhle projekt potřebuje finance, aby jsme mohli pak se postavit na jeviště a hrát. Takže otázka financí, Ivano, kde jsi vzala peníze na to, aby jsme mohli na tom jeviště v říjnu, koncem října roku 2019 stát v kulturním domě Domovina? Tak my se to bavili o tom, jak to opravdu dlouho před chvilkou šabali. A já jsem vystupovala dost intenzivně v nočním klubu, ale našala, oblečená, neobnažená. Takže jo, prostě skrz akrobací jsem si vydělala na akrobací, takže takhle to bylo. Protože jo, je to nákladné, takže z těch představení, které byly v klubech na IDOTED a tak dále, tak jsem prostě to ušetřila, až tady z mě dneska. Být v tomhle stům nádherném prostoru a dělat, co nás baví a co nám dává smysl. Já ti moc děkuji za tuhle tu odvahu, protože opravdu ze začátku Ivana to celé zafinancovala, i když my jsme teda si řekli, že nebudeme žádat nárok na honorář, protože já jsem to vnímala jako své poslání, já se věnuju mateřství a měla jsem projekt Vědomé aktivní přípravy na mateřství, rodičovství, ta cykličnost tomu patří a přijde mi, že tohleto představení má takový přesah trošku, že jedna věc je umělecká rovina, která je velice zajímavá, ale další věc je právě to, o čem se budeme bavit pak s Kateřinou. Ale já ještě než propustím Ivanku, chci se zeptat, jaké jsou plány do budoucna, protože teď v tomhletom Bránickém divadle máme dnešní a zítřejší představení a pak nevíme, kdy budeme znovu tady hrát, ono se to odvíjí od více věcí, tak řekni, co plánuješ? Já věřím, že budeme hrát pro školy, pro firmy a pro ženské věznice. Takže jestli někdo pracujete ve školách nebo ve věznicích nebo ve firmách, což asi je hodně lidí, tak tam my směřujeme, tak budeme rádi, i když nám tam pomůžete směřovat. Super, takže já tě teď už propustím, asi se mohla jít připravit, přece jen Ivana v potřebě speciální kostým na tu slušnou akrobaci. Takže když se už naladit a předám na mikrofon. Jo, ještě prosím tě, ještě se tě zeptám, kde jsi se seznámila s Kateřinou? Ty jsi se pozvala. No, já jsem ti psala mail, myslím, že jo, je to tak. Já se propojuju s hodně ženama a mě to potom trošku splývá, ale vlastně na Kateřinu mě přesměrovala Dana Sofie Šlancarová, která vlastně do Česka vůbec přivedla koncepci lidské ženy, stojí za překladem knížky a já jsem právě Sofii taky pozývala co by hostku do diskuze a teď to nevycházelo, tak mě právě přesměrovala na Kačku, tak jsem moc ráda, že tady jsi s náma a že jsme se takhle propojili. Užijte si diskuzi, užijte si představení a to stačí. Díky, Ivana Kolconová. Tak a já mám krásnou roli, abych přivítala naši milou hostku. Kačka. Kačka Marešová, maminka 4 dětí. To je to první, co mě zaujalo. Narozený během 4 let a žádný z toho nejsou dvojčíta. Aha, takže to byla jízda. Já jsem nahlídla do tvého životopisu, do tvého webíku a právě jsem se dozvěděla, tohle tam teda nebylo. Ale bylo tam právě to, že to mateřství najednou bylo tak intenzivní, že tě dostalo až na dno, ale právě to známe. Z toho dna pak se dá mimořádně odrazit a najít obrovské poklady.
a jsi jedna z těch žen, které právě to mateřství přineslo obrovskou změnu v tom životě. Protože taky v tom webu nebylo vůbec prozrazeno, co je tvoje původní profese. No, dobrý večer. Já jsem vystudovala vysokou školu ekonomickou v Praze. Ale vlastně v některé škole jsem šla potom na mateřskou, takže nemůžu říct, že by to byla nejde moje profese. Určitě se necítím ekonomkou. A byl to nějaký sen studovat ekonomii, anebo přišlo to tak? Nebyla to taková znouzecnost. Aha, jasně. No a ty čtyři děti, takhle to bylo plánované, anebo prostě jak pán Bůh nadělil? Plánované nebylo to první a mým snem mělo mít hodně dětí, ale že budou čtyři a takhle šlo, tak to nás překvapilo. Takže překvapení, a tohle je které překvapení? Co se říkáte tak? Moje druhé překvapení, je to naše jediná holčička. A je to moje největší učitelka ženskosti a vůbec toho vlastně všichni má tu ženskost, takže podobá pro mě. Takže potkávky tady jsem si vzala sebou, je to taky moje asistentka na cyklických kurzech, které učím. Nejenom pro dospělé ženy, ale učím právě i děti a dospívající. A dělám kurzy pro mámy a dcery a pátají se mnou dámy asistentku. Takže vítáme i Klárku. Ahoj, Klárko. Dobrý večer. Krásně, já jsem si nejdřív představovala, že máš tři holky, jednoho kluka třeba nebo takhle. Je to krásné. Ano, děti nás obrovsky inspirují. Obrovsky inspirují. No a to, co mě dál zaujalo na tvém příběhu, bylo to, jak nás často, určitě to mnohí znáte, že až tělo nás donutí k něčemu, že máme takový pocit, že hodně toho zvládáme, my ženy ještě jsme tak nastavené, pán Bůh nás že prý zařídil, aby jsme toho zvládli hodně právě, protože jsme nositelkami života, ale častokrát se stane, že to přeženeme, a že pak přes to tělo se ukáže a to tělo řekne pozor, takhle ne, takhle ne. A u tebe to takhle bylo, že? Najednou? No, já jsem jako asi vždycky s tím tělem docela pracovala, protože jsem taky tanečnice a cvičitelka jogy a pilates, takže tomu tělu jsem se jakoby věnovala už nějak asi týděl a od malička, ale ty čtyři porody, měl 4 let, tak to bylo jako velký sousto. Takže, a myslím si, že ten můj jakoby největší propad byl psychický. Jako, že jako fyzicky to tělo vlastně docela fungovalo, ale psychicky prostě jsem to v jednu chvíli už nezvládla. Já narážím na ten příběh, jak jsi říkala, že jsi nemohla zvednout ruku. Jo, že najednou ta ruka tě nepustila a začala jsi si uvědomovat nějaké věci, jak je zapotřebí se zastavit. To bylo asi, když tomu nejmenšímu byly 3 měsíce, tak se mi stalo, že jsem se vlastně jednou ráno probudila, teď jsem nemohla hýbat s rukama a měla jsem tam ty 4 děti, takhle jako by bylo 4 let vlastně. Mnoho ruká bohyně se tam říká, jo. Tak to jsem jako rozhodně, jsem často s tím nějaké hlavy. A vlastně, co jsem tedy udělala, že jsem si došla na hodinu jogy a protože jsem se nemohla vůbec hýbat, tak jsem tam hodinu ležela a jenom jsem tam jako dýchala a pila. A ta učitelka mě ukázala pár takových jako cviků, co můžu dělat s těma pažema, nebo jak to mám prodýchat. A já jsem to začala dělat a vlastně, co jsem jakoby změnila v tom životě, když jsem se ráno probudila, tak ty první 3 minuty jsem věnovala sama sobě. A ne, že obstarám celou rodinu, psa, kočku, rybičky, manžela. Ale vlastně věnovala jsem to sobě. A byly to jenom 3 minuty. Což jako nic není, to si můžeme dovolit každá. A udělalo to obrovský rozdíl. Já jsem se do týdne prostě i na tohle zdala úplně pryč. A já jsem se začala cítit jako úplně nový člověk a začala jsem si toho mateřství i toho života užívat. A pak jsem tady ty 3 minutovky, 5 minutovky se tomu říkala, začala zařizovat několikrát během dne.
A pak jsem se naučila, že z těch 5 minut si můžu udělat 10 nebo 15. Ale šlo to úplně půjče po půjčku a každá ta minuta udělala obrovský rozdíl. Já děkuji, že to říkáš. Tohle bychom si měli pamatovat. Já jenom připomenu, že ten princip péče maminka a děti z letadla je o tom, že nejdříve si má nasadit masku maminka a pak se má postarat o děti. Takže to je to samé. Jo, nezapomínáte na to, že když maminka nebude v pořádku, tak těžko pak zvládne ty děti. Takže to je obrovský krok, skok veliký, který, vidíte, 3-5 minut úplně stačí. Už jako dneska jsem se propracovala k tomu, že tu péči o sebe vnímám jako součást té svojí pracovní doby. Takže není to, až dělám tohle a tohle a tohle, ale je to prostě regulárně moje pracovní doba, to, že se starám sama o sebe. Wow. A jak to začaly vnímat děti, když jsi to začala doma aplikovat? Protože co já vím od jedné kamarádky, která taky dostala od nás inspiraci z lektorského kurzu, aby teda začala se věnovat sobě, tak ona říká, to já nemůžu, tak oni vždycky přijdou děti, něco po mně chtějí. A říká, že trvalo jí to 2 týdny, než ty děti, teda ona byla trpělivá, vždycky začala cvičit, přišly děti, požadovali něco, ona jim řekla, promiňte, ale já teď cvičím. Jo, až po 2 týdnech přišli a řekli, jasně, maminko, vím, počkáme. Jak to bylo u vás doma? Myslím, že to je jakoby ruku v ruce s tím, že ve chvíli, kdy to ta žena přijme v sobě, tak to okolí už s tím nemám problém, ale to jako propracovat si k tomu, že ano, jako já na to mám právo a je to tak v pořádku, tak to jako to 2 týdny přijde, že to je jako krásný výsledek. Ale to je velké moudro, když to zpracujeme a otevřeme ten prostor v sobě. To je cítit, nemusíme nic říkat. Jako nespomínám si, že by si děti stěžovaly, že teďka nebudu dělat tohle nebo teďka. Jako ve chvíli jsem s tím já srozuměná, tak ty děti s tím nemají problém, nebo mají. Klárka, to v pořádku? No, ono je to totiž i tak, že my jsme vzorem pro ty děti a je dobré jim ukazovat, co pak v životě se hodí dělat pro to, aby jsme zvládli, aby jsme se těšili, aby jsme neumlácený, neuřícený se starali, pečovali o rodinu, ale aby tam bylo víc pohody a víc lásky a radosti. To je určitě jako častá motivace mými mami, které změní, že jako uvědomit si, jestli tohle chci pro svou dceru, nebo bych to chtěla vlastně jinak. Ale musí to samozřejmě žít sama, aby to mohla říct jednou. Tak pojďme k tomu psychickému impulzu na ty mateřský po těch 4 dětech. Že co tě tak nahodilo, já vím, že jsi se dostala ke knížce Návod na ženy. Už tady byla Dana Sofie vzpomenutá, ona se právě přinesla do republiky ty krásné knížky Mirandy Gray, světoznámé autorky právě těch bestsellerů, nejdříve Rudý měsíc a pak Cyklická žena. No a Dana říkala, že hodně to chlapi zajímalo, takže právě ten návod napsala pro muže, aby věděli, o čem jsme my, aby jsme léto mohli pak spolu vycházet. A byla to jenom ta kniha, která tě inspirovala určitě ne. Zkušenost do mého života stopla takovým někoho zvláštním způsobem, až bylo to až teda po 4. porodu, kdy se otevřelo spousta věcí. A jednou z toho bylo, že jsem začala být vnímat, jak se vlastně v mém životě, ale i v tom okolním světě všechno cyklicky opakuje. A jednou z toho úplně prvních věcí, co jsem jakoby pozorovala na sobě, bylo, že pravidelně jednou za měsíc mám chuť se rozvádět se svým mužem. Dáme otázku, že která část je to? Pro každou ženu je různá. Ale jako co bylo zajímavé, že ve chvíli, kdy jsem si tohleto uvědomila, že to je něco, co se jako pravidelně vrací v určité fázi, tak vlastně to přestalo jako přicházet. A ten další měsíc já už jsem viděla, aha, není potřeba teďka začít googlit nějaké rozhodové právníky, stačí 3 dny počkat. Úžasný. Ono je to opravdu obrovský účinné, to, co
tady mluvíme o těch knížkách a co bychom vám pak rádi 8 hodin předvedli, protože to obrovsky pomáhá. My ženy za to nemůžeme, Pán Bůh nás takhle stvořil. Ty hormony v nás vítají, jsme nastavené na plození, rození a podléháme nějakým tím náladám a je to na termi, jak si to řekla. Takže ta osvěta si myslím, že je na místě. Budeme brát možná trošku práce právníků, ale já si myslím, že bude zase méně nešťastných dětí. Protože vím, že za mých časů ještě, za socialismu to bylo tak, že hodně se ty rodiče kvůli dětem obětovali a vůbec se nerozváděli. Teď se zase při prvním nějakým rozkolu se rozvádí. Takže je to tak důležité vědět, v jakém stavu se ta žena nachází. V tom návodu na ženu, tak to byla první knižka kritická, co jsem mi dostala do rukou, tak jsem poprvé v životě viděla černé na bílé napsáno, že je to v pořádku, že se žena proměňuje. Protože vlastně do té doby jsem žila v takovém přesvědčení, že je potřeba dosáhnout nějakého jako zenového stavu, kde jsem pořád jako v klidu a v pohodě. A tam vlastně to bylo napsáno i v knize, že se jako proměňujeme, ale je to v pořádku. A je to vlastně ta věc, co nejčastěji říkají ženy na mých kurzech, že jim spadl kámen ze srdce. Ano, je to jako v pořádku, že se každý den a každou chvíli cítím jinak. Já mám tady mobil, protože jsem si tady našla právě z jednoho vašeho krásného kurzu, a to je online kurz Královnou svojí proměnlivosti, kterou máte spolu se slovenskou kolegyní, to mě velice zaujalo, Dankou. Danka Košovská, to je Míčová. Super, nádhera, já jsem tě Slovenka, tak vy vidíte, že ta čeština občas mi klopitá, ale omlouvám se. A přečtu právě proto krásnou odezvu právě z tohohle vašeho kurzu, která je vystihující. A podobné právě odezvy dostáváme i na to představení, tak v tom se nám to krásně sladilo dohromady. Dostala jsem návod na mě. Konečně rozumím, co se vo mně děje a můžem k sebe přistupovat s většou láskou a prijatím, jako to bylo doteraz. To, co jsem se u teba naučila, mi už nikdo nezobere. A aby som náhodou zabudla, prídem opäť, lebo viem, že žiť ako cyklická žena má pre mňa veľký význam. To je nádherné, že jo? Já bych to ještě doplnila tím, že jakoby to je jenom ten první stupeň, že se začnu přijímat sama sebe a milovat sama sebe, ale to se potom samozřejmě šíří, takže já vlastně potom jako jsem schopná přijímat i ten okolní svět a ty ostatní. To, co jakoby vidím, myslím, že je to krásné, tak já dneska jako vnímám i těch ostatních a to mi přijde jako větší přínosů. Takže já jenom připomenu, že jsi certifikovaná lektorka cyklické ženy, je to roční výcvik, který tady přinesla právě Dana Sofie, ale co mě překvapilo, že jsi taky zažila naživo Mirando Grey, můžeš nám o tom něco říct? Já jsem jako certifikovaná lektorka byla pozvaná, abych vlastně pomáhala na výcviku měsíčních matek Moon Mothers, který tady proběhl asi před 3 lety. A já jsem tam vlastně s tím, že budu jenom jako pomáhat těm ženám, je tam nějak provázet. A když jsme tam přijeli, tak jsme zjistili, že i my, co pomáháme, budeme vlastně celým tím výcvikem provázet. A po 3 dnech jsme byli iniciováni jako měsíční matky, což znamená, že vlastně můžeme předávat požehnání ženského lůna a posíláme energii pětkrát do roka během 5 úkolíků. Wow. To je teda. Takže... No a Miranda na život, to je vlastně skutečný. Já ani nevím, kolik je teď, co je. To nějak nikdo neví. Nikdo neví. A ono to ani není důležité, že jo? Že ty čísla nejsou podstatná, že opět je důležité, jak se cítíme. No, no kromě ale těch tohohle krásného programu online, který máš k dispozici, tak máš i živý program. Je to celodenní seminář právě 4x,
Čtyřikrát ženy. Jo, pak máš ještě ten krásný program. Rozkvětající žena. Jo, a to jsem se chtěla zeptat. Byla inspirací taky knížka Rozkvětající žena, to je taková krásná malá knížka, která už tady před lety vznikla. No, je to určitě nevěděná, nebylo to úplně. A o čem je ta, pardon, o Rozkvětající žena? No, já jsem vlastně rok jsem učila dospělé ženy a měla jsem vlastně jednak sama pocit a i ty ženy vlastně říkat, kdybych tohle věděla ve 20, nebo kdybych tohle věděla ve 30, nebo kdybych tohle věděla ve 40, protože vlastně ta cykličnost začíná zhruba rok, dva před tou první ovulací a následně menstruací a vlastně pokračuje už celý život a nekončí s menstruací, je to prostě až koncert úplnýho a jenom se třeba měním trošku to prožívání a ty intervaly, ty fázy se prodlužují, ale ta žena už je prostě neustále cyklická. A tak jsem si říkala, no tak teď jako já nemusím čekat, nebo nemusí ty jeho češky čekat do 40, aby se tohleto naučili, ale můžou v tom vlastně vyrůstat od malička a může to být pro mě přirozené. A tak jsem vlastně začala učit jenřík na školách a protože to mělo úspěch, tak jsem začala ozdívat různé maminky nebo z rodinných center, z mateřských center, z nějakých jako zájmových kroužků, kde jsem učila třeba aerobikové družstvo a tak. A pak z toho ještě vznikly ty kurzy pro mámy a dcery, které jsou ještě jako hodně postavené na tom společně stráveném času a to by je tím nejcennější zážitky. A to jste rozběhli opravdu spolu tady s Klárkou? Myslím, že první jsem učila sama a potom se mu zašla i ty Klárka. Mm-hmm. No, já můžu jenom potvrdit, že je to blahodárné pro jakýkoliv věk ženy. Já jsem měla tu možnost zažít i ty slavnosti Menarche, což je oslava toho přivítání měsíčku a to už jsem byla zralá, dospělá žena. A byla jsem součástí vlastně přivítání nové dívky do cykličnosti a teda jsem si hodně poplakala, protože opravdu ze starých časů to bylo hodně tabuizovaný téma a bylo to takový to, tak už jsem to dostala, jo, schovej ty vložky, jo, a spíš výsměch a něco takového a není to OK, protože by se to mělo spíš oslavovat a měla by to být slavnost, že je to pro nás velká práce, že jsme nastavené na to, na ten reprodukční proces, ale vím, že to může v jakémkoliv věku být velice, velice léčivé a měla si tam další takovou krásnou zpětnou vazbu od ženy 50 leté, která zažila váš kurz a taky si to hodně pochvalovala a já můžu taky říct, že se vlastně se víc k té cykličnosti dopracovala více méně až po přechodu. Jo, že najednou do toho víc z toho už vzdáleného pohledu se dostávám a pozoruju to skrze vám i příběhy, ale můžu potvrdit, že ta cykličnost v nás stále zůstává, ale už to není tak na ty rozhody teda. Že to víc té moudrosti. Takže, co připravuješ do budoucna? No, děkuji za tu otázku, protože zrovna jsem v procesu, kdy tvořím svoji vlastní knihu nebo e-book Cyklická máma, kdy si vlastně tady ten koncept cykličnosti předat jakoby maminkám, protože ta věna na to má hodně hození do toho zaměstnání a tak. A zabývám tím, co s těmi dětma, o kterých je potřeba se postarat, a co jsou domácností, která jako nepočká, nebo s tou večeří, která je potřeba uvařit, jak to jako zkoubit, aby to bylo souhlasné. Takže nejstarší mimo je kolik? 10. A nejmladší? 6. Wow. Moc ti přeji, aby tam byl ten čas, ten prostor, aby si mohla tvořit dál, a mohly vzniknout další krásné projekty, které budou obohacovat další ženy. Moc děkuji za to, že jsi přijala pozvání, tady, aby si krásně naladila tady krásné obecenstvo na naše představení, které za chviličku začne
a budu se těšit po případě na nějakou spolupráci. Tak děkuju za pozvání a moc děkuju za to představení, jako je to pro mě opravdu, jsem jako dojatá, že vůbec ty kličnosti se dostala i na divadelní, tak na to je jako nádherný. A já vlastně nevím, ty jsi už viděla to představení, nebo? Ne. Tak to bude překvapko, nezvaný. Tak a já bych ještě, přátelé, než teda vás propustím na přestávku, samozřejmě, protože se musím přelíknout i já, ráda bych vás ještě upozornila, že máme tady vždy i výstavu. Kromě takzvané slovenské řečeno cikpauzy a občerstvení, tak vždycky tady je někdo zajímavý, kdo vystavuje obrazy. A tentokrát je to velice interesantní, mladá, inspirující žena. Má takové zvláštní jméno, Klára Sedlot se jmenuje. A ty obrazy právě přivezla dneska, přijela z Londýna, přivezla je zítra, až tady bude, na povídání. A mě oslovila ta její, zase to její nastavení toho, že na jedné straně píše, že je analytická, na druhé straně, že přitom je i chaotická, že přiznává tu barvu. A já jsem jenom vytáhla od ní něco, co mě obrovsky pobavilo, protože píše tady, že čím se inspiruje, že ji především fascinují všechny ty zbytečné, roztomilé věci, které si jako dospělí kupujeme, abychom zahnali pocit smutku. Jo, a že jejich zobrazení je pro ní symbolem povrchního způsobu myšlení a že to je pro ní to inspirativní téma a že právě, že ty lidi, kteří mají strach hledat tu skutečnou podstatu věcí a radši zůstávají v tom pohodlí těch schématech, tak je chce právě těmi obrazy nějakým způsobem provokovat a inspirovat. Takže to je báječný, že takhle mladí lidi takhle fungují a ta provokace má tu svůj prostor, tak jsem moc ráda, že to stihla a že nám z Londýna přivezla ty obrazy, takže se můžete inspirovat i těmhle obrazama. Takže bude teď malá představka, já jenom připomenu, že kdyby náhodou jste si chtěli zopakovat ještě zítra naše představení, tak máme tady hostku Simonu Babčákovou a opět to bude moderovat Veronika, profesionální moderátorka, takže jste srdečně zváni nebo můžete ještě někoho pozvat. Tak přeji vám krásný večer, umělecký zážitek a budu se s vámi těšit na jeviště. Takže máme necelou, máme čtvrt hodinku, teda máte vy na to, abyste se ještě občerstvili a v 8 hodin se těším na vás. Krásný večer. A děkuju Kateřině samozřejmě a Kláře.